Když poprvé u malého samíka objevili jeho rodiče puchýřky a odřeniny na těle, nevěděli, co se to s jejich synem děje. Po sérii vyšetření se dozvěděli, že jejich chlapeček trpí takzvanou nemocí motýlích křídel. To znamená, že i obyčejné škrábnutí způsobí na kůži malého Samuela ošklivou ránu. I přes bolesti, které má, je to velmi šikovný, čiperný a chytrý kluk. Nicméně jeho rodina nemůže žít jako každá jiná. Například k přepravě samíka nemohou rodiče používat hromadné prostředky, protože mu hrozí zranění od druhých osob. Jakmile spadne na zem, strhne se mu kůže z celého kolínka. Díky projektu Evropa 2 srdcem mu však můžete podat pomocnou ruku i vy. Stačí, když přispějete na transparentní účet a tím ho podpoříte v jeho léčbě. Děkujeme. Děkujeme.